neposkvrněnému srdci Panny Marie. Dnes při mši svaté kardinál Mauro Piacenza, který předsedá celému tomuto bohoslužebnému zhromáždění, připomněl, že ve chvíli, kdy se vracíme k Fatimě a k poselství, které s Fatimy zní, vnímáme prorocký, eucharistický, kristologický a také mariánský aspekt tohoto poselství. A to všechno se odehrává v jakémsi snubním kontextu, v tom nádherném rozpoznání, kterého je plný Starý zákon a který se potom naplňuje v Novém zákoně, že Bůh si vyvolil izraelský národ jako svou snoubenku. Uvádí ho do pevného a trvalého spojení, kterým je manželství, které Bůh chce nastolit mezi sebou a vyvoleným národem. Do tohoto mimořádného vztahu nezrušitelné věrnosti mezi Bohem a vyvoleným lidem jsme potom také uváděni Kristovou smrtí a jeho zmrtvých stáním. Thank you.
Senhor fez maravilhas. Entregou a sua vida, deu-a por nós. Bože, učinil si podivuhodné věci. Vstoupil si do našeho života, aby se stal naším pokrmem. Pokrmem našeho života a na naší cestě. Společně zaspívejme slova Panny Marie, Magnifikat, velebí má duše Hospodina, a stejně jako Panna Maria, chvalme našeho Boha. Velebí má duše Hospodina. A můj duch jásá v Bohu mém spasiteli, neboť zhlédl na svou nepatrnou služebnici. Mostrar Cristo, convidar os homens a que façam a sua vontade, é precisamente o empenho da Santíssima Virgem Maria. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté a jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Manifesta-se, cumpre-se a obra de Maria na história. Manifesta-se e cumpre-se a realização da vontade do Pai, iniciada com o Eis-me aqui da Anunciação e que não tem fim. E que diríamos nós? Mocně zasáhl svým ramenem. Rozptýlil ty, kdo v srdci smýšlejí pyšně. Mocné sesadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. A minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante nos chamarão bem-aventurada todas as gerações. O Magnificat é sempre consequência do Eis-me. Ujal se svého služebníka Izraele. Pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Estamos dispostos a fazer em nós e a transportar para nós a atenção e o cuidado de Nossa Senhora. Eis-me aqui. Eu venho para fazer a tua vontade, ó Pai. E aí, porque o Senhor faz em nós o seu caminho, nós cantaremos Magnificat na nossa vida. Oremos. Fortalecidos com os sacramentos. Modleme se. Přijali jsme, Bože, pokrm, kterým nás živíš na cestě k nebi. A s důvěrou v pomoc Panny Marie tě pokorně prosíme, dávej nám sílu, abychom ze sebe svlékli starobu propadlou zkáze a oblékli se v Ježíše Krista, původce nového pokolení, neboť On s tebou žije a kraluje na věky věků. O Santíssimo Sacramento está sobre o altar. V této chvíli bude slavení pokračovat
eucharistickou adorací. Kristus je skutečně a opravdově přítomen pod způsobou chleba mezi námi. K němu obraťme svá srdce. V tichosti, která bude tichostí našich úst, ať se dokážeme stišit také v našem srdci, abychom jemu naslouchali. Modleme se tedy v tichosti. A vivere intensamente il silenzio interiore per incontrare attraverso la preghiera Dio, per incontrare quel Gesù che abychom se setkali s Ježíšem, který se pro nás stal člověkem, narodil se z Panny Marie, žil náš život, zemřel na kříži, vstal z mrtvých a nyní je mezi námi pod způsobou chleba. S tímto Kristem se nyní máme setkat v tiché modlitbě a také v modlitbě společné. Queridos irmãos e irmãs que vos encontrais doentes. No dia 13 de setembro de 1917, drazí bratři a sestry, 13. září roku 1917 na tomto místě se tři děti setkali s Pannou Marií. Byla to Lucie a Hyacinta a František. E muitas não podendo chegar perto deles gritavam de longe: pelo amor de Deus, peçam a Nossa Senhora que me cure meu filho, que é aleijado. Při tomto setkání mnozí se na ně obraceli a říkali jim, aby pro lásku Boží se nad nimi smilovali. A Panně Marii předložili všechny těžkosti, zvláště nemocné, které přinášeli na toto místo. Prosím, ať matka uzdraví mého syna, ať obrátí hříšníky. Právě Lucie viděla všechny těžkosti lidského života a celého 20. století. Na tomto místě pozbuzení příkladem Lucie se obraťme k našemu Pánu, především v modlitbě naděje a odevzdání, abychom mu svěřili všechny ty, kteří trpí, a abychom se také zasvětili neposkvrněnému srdci Panny Marie, protože neposkvrněné srdce je pro nás útočištěm. Jesus conhece profundamente as tuas dores.
Bratře a sestro, jste přítomní na tomto místě a Ježíš velice dobře zná váš život, vaše srdce, zná také vaše slzy. Ježíš k ničemu z toho, co prožíváš, není lhostejný. Naopak, Ježíš každý den kráčí s tebou po cestě života. Jeho láska, jeho smrt a jeho vzkříšení je vykoupením našich hříchů a našeho utrpení a mostem, kterým přecházíme do věčného života. Tak jako třem pasáčkům i dnes Panna Maria je naší útěchou a naší pomocnicí. Od prvního zjevení tito pasáčci v květnu roku 1917 pochopili, že jejich život má být darem pro druhé. V této tiché modlitbě, kdy není potřeba mnoha slov, otevřme Bohu svá srdce, předložme mu všechny radosti a všechna trápení. Trápení naše a také trápení celého světa. A modleme se, abychom svůj život dokázali dát jako dar Bohu. Každý z nás je velkým pokladem života světa a života církve. V Ježíši Kristu se nachází naše naděje. Ať už se cítíme více či méně hodni stát v Kristově přítomnosti, ať náš život je obtěžkán lehčími nebo těžšími břemeny, nyní se můžeme setkat s Kristem a zakusit naději, která je nadějí pro každého. Nic nás nemůže zklamat v naději, kterou nám dává Ježíš. Ježíši, svěř svůj život, své těžkosti, svá tajemství. A buď si jasně vědom toho, že Kristus je činný. On každého z nás pozbuzuje. Dopo la preghiera, dopo la riflessione rivolta agli ammalati, che ci ha riportato indietro nel tempo, cent'anni fa. Tato uvaha o tom, co se stalo na místě, na kterém jsme díky přímému přenosu v této chvíli ve Fatimě, propojuje události roku 1917 s tím, co prožíváme nyní v současné době. Kardinál Mauro Piacenza, který předsedá této eucharistické bohoslužbě, nyní přechází do podloubí Fatimské baziliky, aby nejsvětější svátosti požehnal všem těm, kteří jsou ve svém životě zasazení utrpení. Ve stínu Fatimské baziliky, v jejím podloubí, jsou všichni ti, kteří jsou přítomní na této bohoslužbě a jsou zasaženi různými těžkostmi a nemocemi na těle nebo na duši. Přítomnost Eucharistie mezi nimi, osobní požehnání, které jim udělí kardinál Mauro Piacenza, má zdůraznit, že Kristus chce být přítomný v životě každého z nás, především v životě těch, kteří prožívají různé těžkosti, slabosti, nemoci, kteří jsou z života vyloučeni různým způsobem. Poté, co
kardinál Mauro Piacenza udělí svátostné požehnání nemocným, se vrátí zpět před oltář před bazilikou ve Fatimě a bude následovat svátostné požehnání všem, kteří se této bohoslužby zúčastní. Senhor, nós esperamos em vós. Senhor, nós vos amamos. Pane, věříme v tebe. Pane, doufáme v tebe. Pane, milujeme tě. Vós sois o pão descido do céu. Následují litanie, ve kterých se společenství obrací ke Kristu, který je přítomný pod způsobou chleba. Na entrada de Jesus solene na Jerusalém, na cidade de Jerusalém, também hoje neste santuário, o coro convida e é porta-voz de todo e todo e principal cristão, dizendo: Hosana, Hosana, ao Filho de David, bendito que vem em nome do Senhor, Hosana nas alturas. E é Jesus no meio de nós, aquele que vem em nome de Deus, em nome de toda a Trindade. O Verbo fez-se carne e habitou no meio de nós. E no meio de nós, Ele traz e mostra o rosto misericordioso do Eterno Pai, a presença transfigurante e confortante do Espírito Santo. Ataca às famílias, como dizia o presidente da nossa celebração. És tu, Jesus, o enviado do Pai, o consolador de cada um que sofre e o purificador das almas atormentadas. E em silêncio profundo, adoremos o Senhor. Thank you.
Modleme se. Pane, v podivuhodné svátosti si nám zanechal památku na umučení, život a smrt vzkříšení Tvého Syna. Dej nám, prosíme, když se klaníme tajemství Tvého Syna přítomného mezi námi pod způsobou chleba, ať kráčíme po cestách života a roste v nás ovoce vykoupení. Ty žiješ a králuješ na věky věků. Buď veleben Bůh, buď velebeno jeho svaté jméno, buď veleben Ježíš Kristus, pravý Bůh a pravý člověk, buď velebeno jméno Ježíš, buď velebeno jeho přesvaté srdce, buď velebena jeho předrahá krev, buď veleben Ježíš v nejsvětější svátosti oltářní. Buď veleben Duch Svatý Utěšitel, buď velebena Přesvatá Bohorodička Panna Maria, buď velebeno její svaté a neposkvrněné početí, buď velebeno její slavné na nebe vzetí, buď velebeno jméno Panny Marie, buď veleben svatý Josef, její přečistý snoubenec, buď veleben Bůh ve svých andělích a ve svých svatých.